Takže ještě jednou dobrý den a v této přednášce bych se chtěl zaměřit na věc, která je u IPv6 asi nejvíc odlišná od IPv4 a zároveň je asi taková, se kterou se každý setká, protože každý, kdo má nějaký počítač, který má nějaké IPv6 rozhraní, tak prostě řeší to, jakým způsobem se mu na to rozhraní dostala adresa a jakým způsobem se došlo k tomu, že na tom počítači jsou, že ten počítač je schopen nějakým způsobem doručovat IPv6 provoz. Tak. V první fázi se podíváme na to teoreticky, jak to vlastně funguje a proč to takhle funguje. A hned na začátek se podíváme na to, jak to vlastně teda funguje v tom IPv4, protože to IPv6 bylo navrženo, aby vyřešilo nějaké problémy v IPv4, případně něco, co bylo nedokonalé, tak nějakým způsobem vylepšilo. Asi se to nevždycky podařilo, ale prostě je tam vždycky vidět ta cesta, odkud se šlo a kam se teda došlo. V IPv4 platí, že každé rozhraní má jednu IP adresu na rozhraní. Ty adresy se původně konfigurovaly ručně, protože samozřejmě počítače byly velké a měli každý svého erudovaného správce, nebylo potřeba řešit nějak složitě, pokud počítačů bylo malé množství. Později se objevily protokoly, nejdřív BootP, když se řešilo, jak vlastně nastartovat bezdiskový počítač, a jak má získat konfiguraci počítač, který nemá žádné pevné úložiště, tak se vlastně vyvinul protokol BootP, následně se z něj vyvinul protokol DHCP. Ten je dneska naprostým standardem a v podstatě všechny sítě, ke kterým se připojujete, tak dneska mají DHCP server s výjimkou nějaký datacenter. V té síti se řeší objevování sousedů, to znamená, jakým způsobem si ty počítače vědí o sobě, jakou IP adresu má který soused a jakou má tu hardwareovou adresu. A k tomu je protokol ARP, který je vlastně samostatný, zcela mimo stojící toho IPv4, ten IPv4 protokol. A ten ARP, jako i další části toho IPv4, fungují pomocí všesměrového vysílání, takzvaného broadcastu. Ten důvod je ten, že v té době, vlastně, když tohle všechno vznikalo, tak nic jiného nebylo. Multicast byl vynalezen až o mnoho let později. A jaké jsou teda v té IPv4 síti problémy, které nějakým způsobem ta IPv6 reflektovala? Tak ten první je broadcast storms, neboli intenzivní všesměrové vysílání. Prostě spousta uzlů komunikuje tak, že posílá zprávu všem. Kdykoliv posílá zprávu všem, tak to všechny počítače na té síti zatěžuje a hlavně to zatěžuje vlastně všechny ty linky. V případě, že ta síť je přepínaná, to znamená, že všichni na tom segmentu neslyší všecko, tak když se vysílá, tak to všichni slyšet musí. Tohle byl svého času poměrně velký problém a byla to poměrně velká zátěž. Já si pamatuju ze strahovských kolejí v roce 2004, že se tam řešilo, kolik vlastně stanic se dá dát do jedné sítě a došlo se k závěru, že tak zhruba těch 253, to znamená ten jeden blok lomeno 24, je takové maximum. V té chvíli tam byla totiž sice páteř gigabitová, ale ty jednotlivé přípojky byly 100 megabitové a když se tam zapojilo opravdu těch 253 počítačů s Windows povětšinou a začali komunikovat, tak na té 100 megabitové přípojce teklo každému tak třeba 20, 30, možná i 40 megabitů vysílání nějakých zbytečných ARP dotazů, které nebyly relevantní pro ten daný počítač, takže vlastně dá se říct, že třeba až polovina kapacity těch linek byla vlastně využitá neužitečným provozem. Tohle je teda první takový problém, který ta IPv6 se nějakým způsobem snaží řešit. Ne, že by se to úplně dařilo, ale snaží se. Druhá je stavové DHCP. Samozřejmě IPv4 adres je málo, takže ta síť si nějakým způsobem musí pamatovat, kdo kterou adresu použil. Horší ještě je, když je v té síti zařízení víc, než kolik je tam dispozici adres. Pak to prostě nějakým způsobem nefunguje. Každý teda získá jenom jednu adresu vždycky. A to DHCP v IPv4 funguje tak, že identifikátorem těch zařízení je adresa spojové vrstvy, to znamená MIC adresa toho daného rozhraní. Když máme třeba notebook, který má Wi-Fi a má drátovou síť, tak z hlediska DHCP to jsou dvě nezávislá zařízení, protože to je vlastně jeden stroj. No a samozřejmě nějaký puristé, co se týče norem, tak jim vadí to, že tam je to porušení vrstvového modelu, že vlastně protokol aplikační vrstvy, která je nahoře, vlastně nějakým způsobem konfiguruje tu síťovou vrstvu, která je ale pod ním. Jo? Že tohle by se jako nemělo dít, že ta vrstva daná by se měla umět nakonfigurovat nějakým způsobem sama.
Tak. A jak to teda funguje v té IPv6? Takže v IPv6 asi víte, že ty adresy jsou výrazně delší, konkrétně 128-bitové, a každá taková adresa se dá v principu rozdělit na dvě části. To je síťová část, takzvaný síťový prefix, a ta pravá část je identifikátor rozhraní. U té síťové části existuje nějaké hlubší dělení, které tady je napsané na tom slajdu, takže jako první tři byty jsou dneska v podstatě vždycky 001, pokud je to unicastová adresa, pokud je to jiná adresa, tak ještě tam můžou být 3 nuly nebo 3 jedničky, jiné se nepoužívají. Následujících 9 bitů vlastně určuje IANA, je to přidělování tím jednotlivým regionálním registrům, kterých je 5. A pak následně z těch regionálních registrů se to dále dělí 17 až 20 bitů identifikace LIRA, jakožto lokálního registru, takže nějakého ISPka. No a v rámci toho ISPka ten má další prostor, několik desítek bitů na identifikaci konkrétního uživatele, no a konkrétní uživatel má ve své moci, dejme tomu 8 až 16 bitů identifikace po cítě, pokud teda zrovna nemá ADSL od O2, kde má 0 bitů přesně pro identifikaci po cítě. A to jsme zase u toho. No. Identifikátor rozhraní je to, co zbyde na té pravé straně, obvykle teda těch 64 bitů, vlastně celá polovina adresy je vyčerpaná na identifikátor rozhraní, což je takové, jako vypadá to jako hrozně velké plýtvání, ale vlastně je to věc, která měla zajistit, že ten prostor bude dostatečně zředěný, aby se tam nedalo nějakým způsobem aby se nějakým způsobem nedal enumerovat všechny adresy, tak jako se to děje běžně v IPv4. V každém případě ta zařízení všechna mají zakázáno předpokládat určitou délku prefixu, to znamená to, co bylo v IPv4, ten classful režim, kde se říkalo adresy 3DA, 3DB, 3DC, tak to se ukázalo jako nevýhodné, takže vlastně u IPv6 se říká, že vlastně všechny zařízení by neměly nikdy předpokládat nějakou konkrétní hodnotu, měly by být schopny pracovat s libovolnou délkou prefixu. Tak. Jaké jsou druhý IPv6 adres? Zase odkazuji tady na ten letáček od RipeNCC, tak tady jenom ve zkratce loopback 2.2.1. Oproti IPv4, to je zajímavé, že zatímco IPv6 má na všechno víc adres většinou, je to logické, ten adresní prostor je větší, tak u loopbacku to úplně neplatí. U loopbacku máte u IPv4 celkem 24 bitů adres, protože máte cokoliv začínající 127 je loopback. U IPv6 naopak je jenom jedna loopbacková adresa, to je 2.2.1. Jo, takže to je taková zvláštní disproporce, taková specialita, všechno ostatní jinak. Všechny globální unikátní adresy začínají na 2.0.0.0.2.3, to jsou ty tři byty 0.0.1 na začátku. Pak jsou linkové lokální adresy, o těch tady budeme hodně mluvit. Začínají FE80, určitě jste je všichni viděli, bez ohledu na to, jestli jste někdy měli IPv6, protože ty máte v podstatě, vidíte na každém rozhraní jenom v případě, že ten počítač je schopný IPv6 komunikace. Ty jsou zajímavé tím, že mají dosah pouze v rámci linky, ale jinak jsou plnohodnotně použitelné. Problém pouze je, že tím, že mají dosah v rámci linky a v počítači máte obvykle těch linek víc, tak musíte tu adresu doplnit identifikátorem rozhraní, na kterém ta adresa platí. To je to procento a jméno rozhraní. Což je standardní zápis IPv6 adres a zase ne všechny aplikace se s ním vypořádají tak, jak by měly. Unikátní lokální adresy je něco na způsob těch privátních adres RFC 1918 v IPv4, až na to, že tady ty adresy nejsou úplně všude stejné, to znamená, zase řeší se ten problém v IPv4, kde se často stává, že máte svoji vlastní síť, která má 192.168.1.1, a chcete se prostřednictvím nějaké VPNky připojit do firemní sítě, která má schopnosti 192.168.1.1. A dojdete ke stavu, že takovýhle problém je prostě neřešitelný. Takže aby se tomuto problému předcházelo jednou provždy, tak IPv6 neobsahuje žádné univerzální IP adresy, které by byly univerzálně použité v každé síti, ale místo toho existují unikátní lokální adresy, které začínají FC00/7, v praxi teda FD, protože neexistuje žádná centrální autorita, která by určovala ty následujících 40 bitů. To by byly ty adresy FC, takže když to je lokálně vygenerovaná adresa, tak na začátek dáte FD a pak si vygenerujete 40 náhodných bitů a měli byste si skutečně zvolit náhodně. A tím vás vznikne vlastně 48-bitový prefix, který můžete používat jako
jako unikátní lokální adresu, jako ekvivalent privátních adres pro vlastní vnitřní potřebu v rámci nějaké instituce. Skupinové adresy neboli multicast začínají FF a zajímavé na nich je, že vlastně ta čtvrtá číslice určuje dosah toho multicastu. Takže máme multicasty omezené dosahem už podle adres. Nás bude velmi zajímat ten multicast na adresách FF02, protože to je ten linkový multicast, to je ten multicast, který se v IPv6 intenzivně používá pro vlastní funkčnost toho protokolu. Ostatní multicasty v rámci organizace nebo globální zase používají se zřídka kdy, protože většina dneska multicastů běží po IPv4 ještě pořád. Tak, v té lokální síti IPv6 se teda liší hlavně tím, že na rozhraní je více adres, dokonce když tam je jenom ta jedna adresa, tak to znamená, že tam IPv6 vlastně není, protože jedna adresa je ta link local. Ta link local adresa FE80 je naopak k dispozici neustále. Tam vůbec nezáleží na tom, kam ten počítač je připojen, stačí, že má nahozenou síťovou kartu a v tu chvíli má vlastně IPv6 adresu linkovou. Objevování sousedů, to, co dělal ARP na IPv4, tak je tady součástí přímo ICP6 protokolu. Takže funguje jako služba v rámci toho IP protokolu, takový ten princip všechno over IP, tak včetně toho vlastně objevování sousedů. A stejně tak funguje objevování směrovačů, což je vlastně takový ten první krok autokonfigurace IPv6. Něco, co v IPv4 není, byť teda pokusy byly, ale nakonec se neprosadili, protože DHCP nám stačí po většinu. Tak, jak funguje to objevování IPv6 sousedů? Jak jsem říkal, je to funkce ICMPv6 protokolu, ale v zásadě to odpovídá ARP zprávám. To znamená, jestliže máte protokol ARP s IPv4, který, když řeší ten problém, když chci odeslat něco na adresu 192.168.1.1, ale nevím, jakou mám vyplnit linkovou adresu, jakou mám vyplnit MAC adresu do té hlavičky toho ethernetového rámce, tak vlastně pošlu dotaz, kdo má tuhle IP adresu a někdo mi odpoví, já mám tuhle IP adresu, mám takovou a takovou MAC adresu. A úplně stejně funguje ten ICMP6 protokol, byť má trošku víc stavů, ale v zásadě tohleto funguje stejně, to znamená zprávy. Výzva sousedovi, neighbor solicitation a ohlášení souseda, neighbor advertisement. Ten zásadní rozdíl, který tady je, je v tom, že v IPv4 se používal broadcast, jak jsem říkal, to znamená, že všichni slyšeli všechny tyhle dotazy, protože on to je logické. Když nevíte, kdo má danou adresu, tak se musíte zeptat všech. A někdo vám odpoví, já mám tuhle adresu, takže vlastně ten dotaz logicky musí mířit na všechny. V IPv6 tohle to vymysleli poměrně sofistikovaně. A to sice tak, že zavedli něco, co se mu se říká multicastová skupina pro vyzývaný uzel, a tahle ta skupina má adresu FF02 zase, takže to linkový multicast, pak 2.2.1.FF a následuje 6 číslic, což je posledních 6 číslic té IPv6 adresy, kterou hledáme. A každý, kdo tu adresu má, tak se přihlásí do té skupiny. A když někdo posílá dotaz, kdo má tuhle IP adresu, tak ji neposílá všem, ale posílá ji do téhleté skupiny, která končí těmi 24 byty stejnými, jako je ta adresa. To je navržené tak, aby v té dané skupině multicastové ten počet těch počítačů byl blízký jednomu. Takže v zásadě sice je to multicast, ale teoreticky vlastně oslovujete jenom toho jednoho, případně několik málo. Je to v podstatě podobné, jako máte ve vyšších programovacích jazycích hashové tabulky a slovníky. Jo. Prostě máte nějakou hashovací funkci, která hashuje klíče a na základě toho se snažíte o to, aby každý ten klíč v té hashovací tabulce padnul přesně do jedné té buňky v té vyhledávací tabulce. Tak vlastně tohle stejně je tady vymyšleno, že to může být distribuované v té síti. Stejně tak druhý požadavek je, aby ten počítač, který má více IP adres, tak aby pokud možno nemusel být ve velké množství skupin. To znamená, předpokládá se tady, že počítač, který má více IP adres, ty IP adresy jsou vlastně shodné v těch posledních 24 bitech, což do určité míry platí. A tím pádem vlastně ten počet skupin, do kterých ten počítač se musí přihlásit, je poměrně málo. Tohle je vlastně ta klíčová funkce, která byla navržena proto, aby ta síť mohla mít nějaká data k tomu,
aby mohla efektivně ty ohlášení sousedů filtrovat a doručovat jenom tam, kde o ně je opravdu zájem a nemuseli se šířit všem účastníkům, všem nodům na tom segmentu. Pravda je, že samozřejmě ta síť může, ale nemusí. Jo? Ta síť může ten multicast kompletně ignorovat, drtivá většina sítí to tak dělá a může ta multicastová data šířit úplně všem. A v tu chvíli vlastně máme ekvivalent toho ARPu, funguje to úplně stejně z hlediska zátěže sítě, jenom máme možnost s tím něco udělat, když nás to začne trápit, teoreticky. Tak. Jak to vypadá teda, když se ten počítač připojuje do sítě? Tak úplně první, co je, tak si vyrobí tu link local adresu na tom rozhraní, to znamená, vezme ten prefix FE80 a připojí k němu interface ID, to znamená svůj identifikátor rozhraní. Za chvíli řeknu, jak se ten identifikátor rozhraní vznikne. V druhém kroku si teda vytvoří přihlásí do té multicastové skupiny pro ten vyzývaný uzel, aby když se někdo bude schánět po jeho MAC adrese, tak aby dokázal tu výzvu přijmout a odpovědět na ní. Až se na ní přihlásí, tak ověří unikátnost té link local adresy, protože v IPv6 je povinná detekce duplicitních adres, takže než si někdo přihlásí nějakou adresu, tak si ji vyzkouší třikrát, se zeptá, té sítě, jestli ji náhodou nikdo jiný nemá, a pokud by ji měl, tak si ji nepřiřadí, aby nedošlo k nějakému konfliktu. A když tohle to všechno je splněno, tak vlastně ten počítač už má svoji vlastní právoplatnou adresu a začne se ptát v té síti na speciální multicastovou skupinu pro směrovače a tam se ptá, je tu nějaký směrovač, pošle takzvanou výzvu směrovači. Tak. A teď pokročíme teda dál, podíváme se ještě trochu detailně na ty link local adresy, jak jsem říkal, je to FE80 a pak identifikátor rozhraní, jsou k dispozici vždy. Aby platili, tak musíte si tam uvést tyto rozhraní, jsou tzv. Scoped IPv6 adres, kde je vlastně IP adresa, procento a nějaké identifikátor rozhraní. Používají se tedy pro tu servisní komunikaci v rámci objevování sousedů, objevování směrovačů, ale můžete je použít pro jakoukoliv komunikaci v rámci linky. Ty adresy jsou linkové, to znamená, že se nikdy nesměrují, přes směrovač neprojdou a zároveň jde o jediné adresy, které jsou garantovaně přímo připojené. To znamená, když komunikujete s linkovou adresou, tak máte garantováno, že komunikujete s někým, kdo je přímo na stejné lince jako vy a nemůžete projít přes žádný router. Všechny ostatní adresy mohou být mimo linku, tím pádem mohou procházet přes směrovač. Tak, a teď jdeme teda objevovat ty směrovače, protože samotný počítač v síti by nám úplně nestačil. Takže pošleme tu zprávu, je v této síti nějaký směrovač a směrovač nám odpoví zprávou router advertisement. Já jsem směrovač a mám takovéhle nastavení. Asi je to v ICMPv6 protokolu, ty ohlášky toho směrovače se posílají do té sítě pravidelně. A kromě toho, že protože se posílá jednou za pár minut, tak je možné je i vyvolat právě ručně v konkrétní okamžik prostě tím, že se pošle ta výzva tomu směrovači. Tím se vlastně urychlí to, aby to zařízení nemuselo čekat, než přijde v té síti ta informace. V té výzvě, v tom ohlášení směrovače, ten směrovač říká svoji adresu spojové vrstvy, to znamená svoji MAC adresu, svoji životnost, jak dlouho si myslí, že ještě bude naživu, a svoji preferenci, jak dlouho bude, jak je preferovaný, jestli je střední preference, vysoká preference, nižší preference. Volitelně může, ale nemusí, přidat informaci o tom, jaké prefixy v té síti jsou a jestli jsou dostupné na lince nebo nejsou. No a může přidat další volby, třeba MTU, může přidat nějaké směrovací záznamy, může přidat adresy DNS serverů, tak aby to připojení mohlo fungovat. Ale v každém případě to, že přijde ta ICMP zpráva s tím ohlášením směrovače, už znamená, že se nahlásí, že se nastaví směrování. Proto je to ohlášení směrovače. Takže, když přijmeme ohlášení směrovače, tak v každém případě, co se stane, je, že směrovač se nám přidá do seznamu směrovačů, který vede ten náš počítač. Což se v praxi projeví tak, že ve směrovací tabulce se objeví výchozí brána. Výchozí znamená default via adresa toho směrovače. V IPv6 se okamžitě předpokládá, že těch směrovačů na lince může být víc než jeden, takže není vůbec žádná chyba, když těch ohlášek přijde víc od různých směrovačů a nějakým způsobem ten koncový systém, každý sám má odpovědnost za to, aby vyhodnocoval, jestli ten směrovač je dostupný nebo nedostupný a posílal data tím správným směrem.
Ty všechny informace mají nějaké časové omezení, jak jsem říkal, omezení životnosti, takže při každém přijímutí toho ohlášení směrovače se ty životnosti zresetují a zase se počítají znovu. Takže když dlouho ta ohláška nepřijde, tak časem to všechno vyexpiruje a přestane to fungovat. A kromě toho jsou v té ohlášce ještě dva flagy, dva jednobitové informace, které slouží pro DHCPv6. Jedno je písmenko M, které říká managed, které říká tomu zařízení, že má spustit získávání IP adresy pomocí DHCPv6. A druhý příznak je otherconfig Očko, který říká, že je možné získat další konfigurační volby pomocí bezestavového DHCPv6. Budu o tom za chvíli mluvit. No a v tom ohlášení směrovače ještě můžou být volby a zajímavá je ta volba síťového prefixu, kde vlastně může ten směrovač sdělit, jaký prefix té síti platí. A zase tady jsou dva zajímavé byty, jeden je L a druhý je A. A ten L prefix, L byt říká, že ten daný prefix je na lince. Co to znamená? To znamená, že se zapíše do směrovací tabulky tak, jakože je přímo dostupný. To znamená, že když chceme oslovit někoho z tohohle prefixu, tak můžeme posílat přímo na tu linku a nikoli prostřednictvím směrovače. Druhá volba je A, autonomous, a tahle volba vlastně říká, že je možné použít bezestavovou autokonfiguraci, o které budu mluvit za chviličku. Jak to vypadá v praxi, si můžete vyzkoušet utilitkou, která se jmenuje RDisk 6, Router Discovery, která vlastně dělá to objevování směrovačů pomocí v user spaceu v Linuxu. Balíček se jmenuje NDisk, aby se to nepletlo, protože ten balíček je jako Neighbor Discovery a příkaz v něm je Router Discovery, RDisk. Ten pošle výzvu směrovačům a následně zpracuje a ukáže vám tu odpověď, kterou dostal. Takže tady vidíte, že ten směrovač nám říká, že má životnost 1800 sekund, říká, jakou má linkovou adresu zdroje, říká, jaký tady platí prefix síti, říká, jaký tady je DNS server a zase, jak dlouho bude jeho životnost, včetně životnosti prefixu. Všimněte si, že životnost prefixu je obvykle delší než životnost toho směrovače. Počítá se s tím, že prostě adresy jsou stálejší než ty cesty. No a když takový počítač připojíme do sítě, tak vlastně směrovací tabulka, v té se nám objeví něco takového. Tohle je příklad z nějakého počítače, který má dvě síťové rozhraní, jedno je ETH 0 a jedno je VLAN 0, oběma dvěma je připojený někam. A v ETH 0 je směrovač, který říká, že daný prefix je na lince, ve VLAN 0 je směrovač, který říká, že na lince není. Takže to první, ten první řádek je přímo dostupný prefix pro ty ohlášky, kde byl ten příznak L zapnutý. To znamená, tady vidíte, že tenhle prefix /64 je def-eth 0, není tady žádná brána, takže tohle je přímo dostupný prefix na té lince. Pak následují dva řádky FE80, které právě řeší to, že ty link local adresy, které jsou na každém rozhraní, tak vlastně jsou přímo dostupné na tom rozhraní. Ty existují vlastně pro každé rozhraní. No a následně tam máme dvě výchozí brány, to znamená, to jsou ty, jedna přišla z Ethernetu, druhá přišla z VLAN 0. To způsobilo to ohlášení těch směrovačů. Vidíte, že ty brány mají nějakou životnost a počaseně expirují podle toho, v jakém okamžiku jsem udělal ten screenshot, podle toho, jak dlouho trvalo, než přišla ta ohláška. Tak. A tím jsme vlastně vyřešili směrování. To je v podstatě celé, co se v IPv6 děje samo v rámci směrování. Dalším krokem, když už ten počítač ví, jak posílat, jakým směrem posílat IPv6 datagramy, tak je, aby zjistil, jakou má mít IP adresu. A tady je důležité říct, že konfigurace IP adresy na tom konfiguraci směrování vlastně vůbec nezávislí. To jsou dva úplně nezávislé problémy. A těch způsobů konfigurace na rozdíl od téhle konfigurace směrování, která je jenom jedna a funguje přesně takhle, tak těch způsobů komunikace získání IPv6 adresy je víc a ty způsoby se vzájemně nevylučují. Takže kromě toho, že můžete mít na rozhraní víc IP adres z různých sítí, tak můžete mít na počítači víc IP adres ze stejné sítě jenom proto, že prostě používáte tři různé mechanismy konfigurace IP adresy a všechny tři fungují dohromady. Tak důležité je, že v IPv6
je výsledkem konfigurace IP adresy jenom ta samotná IP adresa. Žádná maska, žádný prefix, nic takového, protože věc jako maska, to už jsme před chvíli vyřešili pomocí těch ohlášení směrovačů. To znamená, že ta IP adresa vždycky má prostě lomeno 128 a cokoliv jiného je nesmysl. Maska pocítě jako taková vlastně v IPv6 neexistuje. Já jsem o tom měl Lightning Talk před 2 lety, ale tady to v podstatě říkám jinými slovy to též. No a jaké způsoby jsou ty té konfigurace IP adresy? Tak to první je bezestavová autokonfigurace, neboli Slack. A ta funguje velmi jednoduše. Ta funguje tak, že v tom prefixu, když se objeví ten příznak A jako autonomous, tak to znamená, že vlastně ten počítač si vezme ten prefix toho ohlášení směrovače a přidá k němu svůj identifikátor rozhraní a tím mu vznikla IP adresa. Nemusí se nikoho ptát, nikdo o tom vlastně neví, je to prostě právě proto, je to bezestavová autokonfigurace. Nikde v síti se nic neudržuje, žádný stav, a přesto to zařízení se nakonfigurovalo dostatečně unikátní adresu. Další možnost je DHCPv6, které tak jako připomíná to DHCP z IPv4, takže nám umožní přidělit jednu IP adresu, anebo třeba síťový prefix tomu danému rozhraní. To se aktivuje tím příznakem M v tom ohlášení směrovače. Ten proces je obdobný tomu, jak funguje DHCP ve verzi 4, ale nikdy se tam nenastavuje síťová maska a nenastavuje se tam brána, protože tyhle věci už se nastavovaly v tom objevování směrovačů, o kterém jsem mluvil před chvílí. To znamená, že DHCP tady slouží opravdu jenom ke konfiguraci IP adresy a k ničemu jinému. Tak, jak to pak vypadá na takovém počítači? Zase tady máte výpis IP adres a je tady vidět, že na každém rozhraní je linková lokální adresa, tady jedna, tady druhá. Pak je tam adresa, která byla získána bezestavovou autokonfigurací, to je tahle a je to tahle. A pak je tam taková hezká krátká adresa a to je ta, která byla získána z DHCPv6. Tak, jakým způsobem se dá vytvořit ten identifikátor rozhraní? Jsou celkem 4 způsoby, které se používají. Ten základní a historický je vazba na adresu spojové vrstvy. V podstatě to znamená, že ten identifikátor rozhraní, který má obvykle těch 64 bitů, vytvoříte tak, že vezmete u Ethernetu MAC adresu, která má 48 bitů, doprostřed vrazíte FFFE, ještě tady jeden bit invertujete a získáte 64-bitový prefix rozhraní. Samozřejmě tahle transformace je vratná, takže to vyvolalo nějaké takové obavy o soukromí uživatelů, neboť vlastně se prozrazuje jejich MAC adresa a někteří lidi berou, že MAC adresa je osobní údaj. Asi je, zvlášť dneska v době GDPR. Takže se proti tomu začalo nějak bojovat. No a v podstatě už Windows XP, které měly experimentální podporu IPv6, tak už tenhle operační systém vlastně tuhletu variantu 1 nepoužíval, použil variantu 2, čili použil nějaké náhodné číslo, které nemá vůbec žádný vztah hardware, je to prostě náhodně vygenerované číslo. Nejčastěji ovšem třetí varianta, a to je náhodné číslo, které je ještě ke všemu v čase proměnlivé, tak aby vás nikdo nemohl ani sledovat podle toho náhodného čísla, které by bylo všude stejné. Takže se prostě pravidelně jednou za čas ta IP adresa mění. A kromě toho má ten počítač má většinou 2 adresy, jednu tuhle tu proměnlivou a jednu tu fixní. Ta proměnlivá se používá pro odchozí spojení a ta fixní se používá pro ty příchozí spojení. Problém tohohle toho je náročnost na kapacity. Vlastně kromě toho, že každé zařízení v tu chvíli vlastně má v síti minimálně 2 adresy a některá zařízení, jako třeba iPady, pokud se nepletu, jsou tak šílená, že při každém zhasnutí a rozsvícení displeje oni vlastně si vygenerují novou náhodnou adresu, takže těch adres pak na jedno zařízení je strašně moc. No a řešení, které přišlo k tomu, je nejnovější, které se jmenuje Stable Private IPv6, a to funguje tak, že to číslo je stabilní, nemění se, ale nemění se jenom v dané síti. Když přijdete do jiné sítě, je to úplně jiné číslo, zase, které je zase stabilní. Takže zařízení má jenom jednu adresu, ale v každé síti je ta adresa úplně jiná. Jak to vypadá na různých platformách, tak Windows, pokud vím, používají právě kombinaci přístupu 3 a přístupu 2. Na Linuxu je to 3 a 1. Případně pokud máte DHCPCD nebo nějaký modernější nástroj na nastavování adres v Linuxu, tak to může být i to číslo 4.
No a embedded hardware, takové nějaké ty síťové tiskárny a podobně, tak obvykle používají tu variantu 1, protože tam vlastně není žádná osoba, tam žádné soukromí nehraje roli. A varianta 1 je nejjednodušší v tom, že je predikovatelná, že vlastně MAC adresu si zjistíte ze štítku a hned víte i, jaká bude ta IP adresa. Tak, DHCPv6, jak jsem říkal, je to obdoba toho DHCP s IPv4. Změna, která tam je proti tomu DHCP verze 4, jak jsem říkal, DHCP verze 4, jediným identifikátorem tam je, nebo tím hlavním identifikátorem je síťová adresa, linková adresa, to znamená MAC adresa té dané síťové karty. Pokud máte počítač, který má dvě síťové karty, tak to jsou vlastně pro DHCP dva různé počítače. No a tohle se zdálo být problém, tak to navrhovatelé DHCPv6 vyřešili tak, že zavedli nový identifikátor, který platí pro celý počítač. Ten identifikátor se jmenuje DHCP Unique Identifier, neboli DUIT, neboli jak tady Martin Huněk loni říkal, tak to taky může znamenat Driving Under Influence of Drugs, což možná i vystihuje celý ten příběh toho, jak se s tím administrátoři perou. Dobré na tom je, že tím, že ten identifikátor je nezávislý na konkrétním hardwareu, tak vlastně funguje i nad linkami jako třeba PPP, což se třeba používá u ADSL linek. Na druhou stranu problém je, že obvykle není úplně tak pevný, jak bychom si představovali. Vygeneruje se při prvním státu operačního systému, když ten operační systém naklonujete, tak bude mít pravděpodobně stejný identifikátor, což úplně není unikátní. Obtížně se dá měnit, většina operačních systémů na to nemá žádné klikátka. Takže tohle je docela problém, který vlastně brání tomu, aby si člověk pořídil DHCPv6 stejným způsobem, jako je zvyklý na DHCP verze 4. No a další hřebíček do rakve pro DHCPv6 je nepovinná podpora, která není vyžadována, a konkrétně třeba Android se rozhodl jako návrhové rozhodnutí DHCPv6 nepodporovat. Takže pokud byste chtěli mít síť, která bude mít pouze DHCPv6, tak prostě Android tam fungovat nebude. DHCPv6 existuje ve dvou variantách. Ta běžná, ta podobná tomu IPv4, je stavové, to znamená, že zařízení se zeptá požádá o adresu, DHCP server adresu přidělí, předájí tomu zařízení potvrdí, že ji má, a server si drží informaci o tom, že tohle adresa byla přidělená. A pak ještě existuje bezestavové DHCP, a to slouží pro nastavování těch věcí, které nejsou vyčerpatelné. To znamená takové ty věci jako adresa DNS serveru, adresa NTP serveru, další adresy, proxy serveru a tak podobně. To jsou věci, kde vlastně vy tím přidělením vlastně to nevyčerpáte a přidělujete všem stejnou hodnotu konfigurační. Takže bezestavové DHCP je vlastně taková jednoduchá dotazovací databáze, kdy prostě vy se dotázáte DHCP server, řekni mi konfigurační varianty a on vám je obratem řekne. Jo, tak samozřejmě bezestavové DHCP je poměrně jednoduchá věc, byť třeba konkuruje si s tím nastavením v těch ohláškách směrovačů, které v té síti musí být tak jako tak. Takže když to shrneme, to DHCPv6, tak výhody jeho jsou. Ta hlavní výhoda je možnost používat krátké adresy. Všechny ostatní systémy automatické konfigurace vám udělají ty adresy takové ošklivě dlouhé, kdybyste je chtěli někam přepisovat, tak je to dost nepříjemné. Rozhodně zásadní výhoda a důležitost, kvůli které DHCP není možné vyhodit do koše jako zbytečnost, je to, že DHCPv6 vám umožní přidělit celý prefix pro domácí síť. Takže když si domů pořídíte router, tak ten router jedině pomocí DHCP získá od internetového poskytovatele rozsah IP adres pro vaši domácí síť, aby vám ji mohl nabízet té vaší domácí síti. Tohle žádný jiný protokol neumí. No a Pro ten bezestavový režim, pro to přidělování DNS, je pořád ještě trochu širší podpora než pro to přidělování pomocí voleb směrovačů. Takže je dobré bezestavové DHCP v síti mít, ideálně tam mít teda oba dva režimy. Nevýhody, jak jsem o nich mluvil, problematická identifikace stanic, prostě není to slučitelné s IPv4, to znamená, stejně musíte vlastně řešit úplně nezávislou evidenci proti IPv4. Další nevýhoda, přiděluje jenom jednu IP adresu, což se může zdát jako a proč by ne, tak jedna IPv6 adresa přece stačí, no a poslední, že to není vyžadováno. No tak teďka bych tady se zastavil u toho bodu prostředního, a sice co je špatného na jedné IPv6 adrese. Tak ty důvody jsou v zásadě tři. Virtualizace, přechodové mechanismy a tethering. Takže dneska už je běžné používat virtualizaci i na desktopech,
na serverech naprosto běžné, Docker dneska je úplně velká věc, Kubernetes a takové ty buzzwordy, které slýchám po různých konferencích, tak se dneska hodně řeší. A pokud prostě máte v počítači víc dalších počítačů schovaných, tak prostě nechcete se dělit o tu jednu adresu. V IPv4 se to dělá tak, že se to nějakého důvodu natuje. Ale proč natování znamená držet ohromný stav v tom hostitelském zařízení? Úplně zbytečně. Jo? Proč v IPv4 se používá pro šetření IPv4 adres? IPv6 není žádný důvod k šetření adresami. To znamená, že je dobré navrhovat si tak, aby umožňovala jednomu fyzickému zařízení získat víc než jednu adresu. Druhá věc jsou přechodové mechanismy, konkrétně FORSIX, FORXLAT. Pravděpodobně o něm dneska ještě padne řeč v průběhu dneška, já o něm teda mluvit nebudu. Ten potřebuje dvě adresy, aby rozlišil, který provoz vlastně má přijít. Přišel nativně na IPv6 a který chodí tunelovaně přes do IPv4. No a poslední věc, která je taky hodně častá, hodně používaná, je tethering. V tomhle případě tady máte ukázku nějakého mobilního telefonu v nějaké té budoucnosti, nebo třeba v Polsku, nebo třeba ve Slovensku, nebo třeba v USA, kde prostě běžně mobilní sítě používají IPv6 only a IPv4 v té mobilní síti vůbec není. To znamená, tady máte jenom IPv6 a vy si teďka k tomu mobilu připojíte svůj notebook, nebo tady zapnete funkci mobilní hotspot. A teď byste asi chtěli, aby vám to fungovalo i na tom notebooku, té IPv6. No ale samozřejmě jako z toho operátora vy nevyrazíte přidělení prefixu. Pravděpodobně ne. U určitý služeb ano, ale u této služby ne. Takže jak funguje tethering v mobilním telefonu? No ten funguje tak, že se používá něco, čemu se říká buď to pseudo bridge nebo proxy NDP, to znamená něco jako proxy ARP. V podstatě je to tak, že tady ten směrovajíc říká, jaký je tady místní prefix, a tenhle ten telefon tuhletu ohlášku tady zopakuje do té své lokální sítě taky. To znamená, že tyhle ty zařízení obě dvě si přidělí adresy, které jsou ze stejného rozsahu. A, tady telefon, BBBB. A když pak chodí provoz na tu adresu BBBB, tak vlastně tenhle ten směrovač tady vůbec nic neví o tom, že tady je nějaká síťka. Takže on se ptá toho telefonu, kdo má adresu BBBB. Ten telefon ji nemá, ale přesto mu bude lhát, ten telefon ji nemá, takže on vlastně ten dotaz přepošle dál a zeptá se v té své místní síťce. Tady mu ten notebook odpoví, a když mu ten notebook odpoví, tak on tohle to vlastně předá dál a nafintí, že on vlastně sám se chová jako BBBB. Jo. Dá se říct, že je to takový nějaký jako, není to rozhodně věc, která by škálovala, rozhodně bych nedoporučoval takhle připojovat víc než ten jeden notebook. Na druhou stranu je to jediný způsob, jak připojit vlastně další zařízení bez spolupráce s té sítě, kterou prostě nemůžete předpokládat a nemůžete předpokládat, že mobilní operátor, který má 100 000 mobilů, tak bude počítat s tím, že každý si za ten mobil navěsí nějakou síťku další, zvlášť, nebo on to bude předpokládat, když mu za to zaplatíte nějaký speciální příplatek, ale normálně to prostě dělat nebude. Takže tohle je další důvod, proč prostě nemůžete se vystačit s tím, že jedna IP adresa stačí navždy všem. Tak, tím jsem skončil teoretický úvod a mám 2 minuty na zbývajících 9 slajdů. Takže praktické zkušenosti vezmeme rychle. Velký problém je multicast. Problém je v tom, že ty standardy jsou nejasné, nepoužívají normativní jazyk, speciálně ten linkový multicast se vlastně vůbec neřeší, ten je tam jako mimochodem, tam se řeší vždycky jako multicastové směrovače, ale když je to linkový multicast, tak ten z definice žádné směrovače nemá. Jo, takže vlastně tam je úplně takové jako vákuum toho, jak se vlastně ty zařízení mají chovat. No a pak další věc je, ten objevování sousedů a ta adresa pro vyzývaný uzel vlastně dala těm zařízením možnost nějakým způsobem mít evidenci o tom, které skupiny má kdo přihlášený a tím pádem efektivně doručovat multicast. Realita je taková, že těch skupin je strašně moc, tam je 64 bitů minimálně, nebo prostě 24 bitů v těch vyzývaných uzel. To je tak strašně moc skupin, že vlastně žádné zařízení nemá tolik paměti, aby bylo schopné udržet tuhle informaci. Takže z toho je zase dost potenciál, když někdo se rozhodne škodit a bude přihlašovat všechny možné skupiny, které existují, tak prostě se z toho ta zařízení dřív nebo později složí. Z toho vyplývá, že většina výrobců v tuhle chvíli to řeší tak, že linkový multicast prostě ignorují a používají, šíří ho stejně, jako by to bylo normálně všesměrové vysílání.
No a pak je problém, že když už někdo to začne filtrovat, tak je nějaká chybná signalizace, třeba typicky s mobilníma telefonama jsem objevil věc, že vlastně mobil usne, spí poměrně dlouho, nereaguje během toho, nereaguje na zprávy a jak spí, tak ten přepínač, který je před ním, tak začne filtrovat tu jeho skupinu pro vyzývaný uzel, protože se mu zdá, že nikdo skupinu neodebírá. No a pak se ten telefon probudí a myslíte si, že on po probuzení pošle znovu tu zprávu MLD, která říká, já poslouchám tuhle skupinu, tak mě začnete posílat data té skupiny. No samozřejmě, že nepošle. Takže výsledkem je, že pak následně místní směrovač chce zjistit, kdo má tu, chce si obnovit záznam o té MAC adrese toho daného mobilu a ten mobil tu výzvu nedostane, protože ten přepínač mezi na cestě to zahodí. No, tohle je třeba poměrně častý problém firmwareu různých zařízení. S tím související druhý problém je velká spotřeba baterií, speciálně ve velkých sítích, protože každé nové zařízení, které se do té sítě připojí, a když je zase velká, tak je zařízení hodně a každou chvíli se nějaké připojuje, pošle tu výzvu směrovači a ve standardním nastavení ty směrovače odpoví všem. A když odpoví všem, tak všichni tu výzvu přijmou, všichni to ohlášení směrovače přijmou a všechna zařízení se probudí a všechna začnou nastavovat svoje rozsměrování, případně resetovat počítadla a tak. A to způsobí poměrně signifikantní nárůst spotřeby baterií. Jak se to řeší? No ideálně tak, že ty ohlášky se budou posílat jenom konkrétnímu zařízení, že se omezí četnost těch pravidelných ohlášek a jak to řeší výrobci mobilů, takže prostě filtrují multicast. Třeba když zhasne display, tak prostě nepřijímají multicast, protože pro IPv4 to nevadí. Jo, a pak je prostě problém, že to zařízení na IPv6 není schopné rozumně fungovat. Další problém, který ale není tak velký, jak se zdá, ten adresní prostor je ohromně velký, máte 64 bitů a většina těch adres je prázdných. Takže co se stane, když na takový směrovač začne někdo posílat něco jako scan, to znamená pakety na každý na různou adresu. Ten směrovač začne posílat do té sítě výzvy sousedům na všechny možné adresy a nikdo mu neodpovídá a on vlastně čeká. Samozřejmě má omezené množství prostředků, takže tohle to může způsobit takový hezký DOS útok. V praxi, ku podivu, tohle reálný problém není. Většina těch zařízení se s tímhletím dokáže vypořádat tak, že prostě prioritizuje ty zařízení, které fungují a ty, které nefungují, tak prostě mají nízkou prioritu, takže to nespůsobí úplně problém s celou sítí. Problém nezabezpečené spojové vrstvy, důležité říct, že to je úplně stejný problém jako na IPv4. Problém je v tom, že v IPv6 ty tvůrci těch standardů tam úplně neusnadnili těm výrobcům hardwareu tuhle věc nějak filtrovat. Takže ideální řešení, kterému bych směřoval, je mikrosegmentace. Ideálně tak prostě, pokud je problém sdílet spojovou vrstvu, tak je prostě řešením tu spojovou vrstvu nezdílet. Prostě od každého jednoho účastníka mít jednu nezávislou spojovou vrstvu až k nejbližšímu směrovači, protože mezi směrovači už je to zabezpečení jednodušší. Dole je odkaz na přednášku z RIPu předchozího, kde se řešil vlastně nějaký pokus, jak tohleto nasadit ve velkém, v nějaké korporaci. Potíže při přeadresování, opět slide, který jsem vlastně zopakoval z minula a který zase na ní nevyšel čas, ale důležité si potřeba uvědomit, že vlastně mezi tou adresou a bránou není přímá vazba. To jsou dvě nezávislé věci, které se řeší samostatně. A úplně klidně se může stát, že na počítači zbyla adresa, když se rychle přemigroval do jiné sítě, z jiné sítě, než která je ta brána. No a když se taková věc stane, tak se může stát, že prostě ta adresa nebude fungovat, protože ta brána to někde bude po cestě zahazovat. To jsou ty červené pakety, ty zelené pakety prochází. Jo. Stává se to právě typicky při ztrátě napájení modemu, když máte síť, která přiděluje IP adresy, po každé jiné. Při každém nabutování modem dá jinou adresu. Tak už je fakt jako hodně hodin, takže pokročíme dál. Tohle to má jakési řešení, které vzniklo v roce 2011, tuším. Pravidlo 5.5, které říká, že to zařízení při odesílání preferovat adresu z prefixu, které ohlašuje použitá brána, ale úplně se nejsem jistý, jak jsou na tom implementace. Tak, když to shrnu, to, co bych chtěl, abyste si odnesli, je, že existuje jenom jeden jediný způsob, jak se dá automaticky nakonfigurovat směrování v IPv6. A to je tak, že směrovač pošle ohlášení směrovače a na základě toho se to nastaví. Takže tam není prostě žádný výběr, neexistuje žádná jiná možnost.
jako brány v té směrovací tabulce před této konfiguraci vždycky vystupují link local adresy. Není důvod, aby tam byly jakékoliv jiné adresy, protože prostě link local adresy jsou garantovaně na lince. Konfigurace adres je proti tomu zcela nezávislá na té konfiguraci směrování, to znamená, že máte jeden způsob nastavení směrování a máte celkem nějaké dva nebo tři způsoby nastavení IP adres. DHCPv6 only bych rozhodně doporučil na nějaké uzavřené kontrolované sítě, rozhodně ne do veřejné sítě, protože je tam to riziko, že tam nebude fungovat Android a že to nedostanou dostatečné množství adres pro případné virtualizace takové věci. Multicast nefunguje tak dobře, jak se čekalo, a mikrosegmentace eliminuje zranitelnosti spojové vrstvy, takže je to rozhodně dobrý nápad. A to je ode mě všechno. A ptám se, jestli někdo má nějaký dotaz. Na slajdu jsou dotazy? A my je tady nevidíme. Nevidíme? Tak to se úplně rozbilo teda, to je super. Nejsou? Tak kdo vidíte dotaz na slajdu, tak ho prosím přečtěte, já ho nevidím. Zajímavá otázka, neznám odpověď. Já to ještě zopakuju. Jestli je možné mít duplicitní adresy na dvou různých rozhraních v rámci jednoho počítače, pokud jsou třeba drátová a bezdrátová si připojení do stejné sítě, jestli mohou dostat stejnou adresu. Windows to nedovolí. No, myslím si, že taková věc není v těch standardech, se s ní nepočítá. Tak, druhý dotaz to je, při této míře anonymity SL a AC, jak aspoň trochu identifikovat uživatele sítě levněji než přes 802.1x? Na mikrotiku ho dodneska neudělám. Dobře, tak zaprvé, vyvracení mýtu o 802.1x, po 802.1x uživatele nijak neidentifikujete. 802.1x vám neřekne nic o tom, jakou IP adresu ten člověk používá, takže to je úplně k ničemu. 802.1x vám řekne identitu uživatele a jeho MAC adresu. Takže to, co vy potřebujete, a to, co má ten váš směrovač, dispozici pro to musí mít, je tabulka sousedů, kde je napsáno, kterou IP adresu používá, která MAC adresa. A to je to, protože pomocí MAC adresy toho člověka už můžete chytit. A tím pádem to je přesně ta věc, kterou potřebujete. Může mikrofon, prosím. Dobrý, Ladislav Růžička. Ono je v tom problém třeba u iOS zařízení, který dneska si mění MAC adresu. Když máte iOSový telefon, tak on se vám na Wi-Fi prostě přihlašuje s různýma MAC adresama. Já myslím, že to děláme při skenování adres, ne, přihlášení. Už při přihlášení na Wi-Fi, my jsme to takhle řešili v jedné hotspotové síti, kde nám jeden telefon sebral celý DHCPko, protože si měnil MAC adresy. Aha. Jo, a ono pak právě dohledávání toho klienta je velice složitý. A ty iOSové telefony to mají zaplý implicitně, takže vy musíte v realitě vypnout tady tu možnost, aby si měnil MAC adresu, což většina uživatelů neudělá. Takže vám takovýhle klient prostě lítá po sítě a vy nevíte, kdo to je. No jasně, ale tak to je teda ale pro mě hlavně zásadní problém v tom IPv4, protože by mě zajímalo, jak jsou velký... Ne, ono je, samozřejmě je to pak problém pro tu IPv6, když ho chcete dohledávat, kdo to je, že jo? Jo, u té 4 vám vadí, že vám mění adresy, u té 6 máte dostatečný prostor, ale zase nevíte, kdo to je, když dostává každou chvíli jinou adresu, protože se mu mění MAC adresa. Jako tomuhle tomu já rozumím, ale pořád mi nedochází, jaká je tam rozdíl proti té IPv4, protože u té taky absolutně nevíte. No, ano, nevíte. takže vlastně, takže je to sice špatné, ale není to horší než IPv4, je to prostě úplně stejné. Jasně. Dobře, asi už nemáme čas na nic dalšího, takže já vám poděkuju a poprosím Radka Zajíce s další přednáškou.